Milí studenti, čtu vaše maily, dostal jsem jich asi 2000, ale nestíhám vám všem odpovídat. Je mi to líto, ale toho času je málo, ale samozřejmě nechci vás to nechat jen tak. Zvlášť mi je líto, když píšete, že pan Plaga vůbec nereaguje na vaše připomínky, nekomunikuje a ani nenabídl žádné setkání. Dostali jste se do situace, kterou jste nezavinili. Fakt si nemyslím, že jste líní. Ve škole jste byli jenom 26 dní a kdo ví, jak to všechno bude v dubnu. Nemějte za zlé reakce lidí, řada z nich si neuvědomuje, že střední školy nejsou jen gymnázia, ale technické obory, veterinární školy, zdravotní školy, ekonomky a tak dále, ve kterých se vyučí velmi specializované předměty, některé v posledním roce studia a některé nejdou jednoduše vysvětlit online. Určitě chci dále prosazovat možnost úředních maturit, které by byly jen v tomto roce a jen pro ty, kdo by o ně požádal. Vysoké školy by například měly mít možnost si dát jako podmínku přijetí klasickou maturitu, i když je to trochu podivné, že by jim teď vadila, když na nich prváku studuje 3500 slovenských studentů s úřední maturitou. Bohužel podporu pana ministra nemám, ale třeba se ve sněmovně najdou poslanci, kteří toto podpoří. Vyzval bych vás proto, abyste napsali svým poslancům a senátorům a znovu i panu ministrovi, abyste mu sdělili své pocity a své příběhy. Já se s vámi podělím o zlomek z dopisu, které mi přišly. Například Eliška je na střední zdravotní škole ve 4. ročníku a napsala mi. Už v listopadu jsme byli měsíc na pracovní povinnosti a jelikož to bylo pro mnohé něco nového, tak jsme neměli energie na učení. Bylo to psychicky i fyzicky náročné. Teď, když je opět zavedena pracovní povinnost, vůbec nevím, jak se na maturitu učit. Pokud nás povolá kraj do nemocnice, tak je naprosto jasné, že většina žáků maturitu neudělá. Natálie píše, český jazyk nám neustále vypadává, takže z hodiny z 90% nikdo nic nemá. Při prezenční výuce, která proběhla opravdu krátce, probíhalo jen a jen nahánění známek, zkoušení za zkoušení a nic na to též nedalo. Je to pro mě nejnáročnější období. Nedávno mi bohužel zemřela babička na covid a dědečka kvůli covidu odvezli do nemocnice. Vendula je studentkou veterinární školy a už téměř rok je bez praxe a odborných cvičení, ze kterých má maturovat. A škola po nás se vše, jako by byla normální situace a my chodili pravidelně na výuku. Gymnazisté mají po celé 4 roky studia stejné předměty, na odborné škole se každý rok něco mění a maturují jen ze 4 předmětů. Proč nám nemůže školství alespoň v této domě pomoci? Jde to v jiných zemích, proč je to takový problém? Barbora studuje veterinární obor a svěřila se, že distanční výuka v podstatě neprobíhá a představa, že by očkovala a ošetřovala zvířata doma, je postavena na hlavu. Lidé, kterých se to netýká, si to nedokáží představit. Nevíme, jak to s námi dopadne a minister Plaga s námi odmítá komunikovat. Pavel, který studuje 2letou nástavu, napsal, chápu, že na gymnáziu distanční výuka probíhá řádně celý den a na maturitu tak jsou studenti připraveni. Ale co ty ostatní? Já jako student nástavbového 2letého studia jsem byl ve škole jen pár měsíců a od Vánoc 2020 máme pár hodin týdně online, předtím nám učitele zasílají materiály e-mailem. Proč v jiných zemích byla adekvátně upravena zkouška, ale u nás se hledá problém? Proč to nejde? Když studenti České republiky jsou bezkonkurenčně nejdelší dobu doma. Michaela, která má maturovat na obchodní akademii v Hradci Králové, čeká praktická zkouška z účetnictví, ekonomiky, informatiky a obchodní korespondence v angličtině. Ani na jednu část této zkoušky nejsem připravena, protože tyto předměty máme od třeťáku. Reálně jsme byli pouze půl roku ve škole a za tu dobu jsme s tím předmětem stihli jen se seznámit a zbytek už jsme se museli naučit z domova. Nechápu, proč se kvůli tomu strhla taková lavina negativních komentářů, když by byla možnost si vybrat. Klára, studentka obchodní akademie, která se ještě nevyrovnala s nedávnou smrtí tatínka, zažívá podobné problémy. Maturita obsahuje i 3 praktické předměty. Statistika byla o výuky zařazena pouze do 3. ročníku a když se přešlo na distanční výuku, tak úplně z rozvoju zmizela. Účetní software je nově od tohoto školního roku, který je na dálku složité se naučit. 3. předmětem je písemná elektronická komunikace, kde alespoň mám šanci uspět. Ale jelikož se tyto 3 předměty vlastně počítají za 1 známku, tak moc šanci úspěšně složit maturitu nemám.
Dominik studuje průmyslovku na Pardubicku a upozornil, že celý rok nedělali na soustrozích a teď mají z toho maturovat, jako by nebyl covid. Kdyby lidi byli blbí, tak se přece nedostali do čtvrťáku. Plno zkoušek jsme už měli, tak proč nás zatěžovat v této době, když to v jiných zemích není problém, napsal mi. Lukáš mi zase napsal, studuji na zemědělské škole a co se týče praxe, tak jsme rok pozadu. Neumím zapojit jediný stroj, jak z toho mám maturovat. Studenti z gymnázie takové problémy nemají. Eliška napsala, že distanční výuka začala už začátkem března. Jsem studentka čtvrtého ročníku střední poligrafické školy, studuji obor reprodukční grafik pro média. Jak mám anglicky popisovat postup při výrobě tiskové desky pro offset nebo postup tisku technikou flexotisku, když to s námi nedělají ani česky? Tomáš studuje obor mechanik elektrotechnik a potřebuje mít každý týden alespoň 7 hodin, aby mohl úspěšně složit praktickou zkoušku. To mě za ten rok naučil navrhovat schéma, pájet, vrtat, správně zapojit dané součástky, udělat ethernetový kabel. Nikdo. Jak tedy mám úspěšně projít zkouškou? Všechny tyto věci se dělají ve škole s učiteli, ve které jsme nebyli, a proto je blbost skládat praktickou zkoušku a na distanční výuce nic nenaděláme. Nikdo nám nic neukazuje. Nikola přiznala, že si poslední ročník střední školy představovala jinak. Těšila jsem se na stužkovací večírek, maturitní ples a celkově na to si celý ten poslední rok se svými spolužáky užít. Neužili jsme si vůbec nic. Nejhorší je, že člověk ztrácí chuť a motivaci do učení. Je těžké se učit například otázky, když polovinu probraných otázek nemáme. Přicházíme o komunikaci s učitelem. Nikdo nám nepopíše chyby, nepomůže nám. A studii obor, ve kterém potřebuju praxi, protože ty jsou nejdůležitější, a to se na internetu opravdu nenaučím. Nátka mi napsala, že na praktickou zkoušku z účetnictví také nemá kdo připravit. To mě má naučit mamka, sestra, děda. To mě připraví na diagnostický test. Copak jsem vše uměl a rozumím každému pravidlu v češtině. Komunikace s učiteli prostě nefunguje, odpovídají se zpožděním, v lepších případech dvoudenním, horším týdenním. Bydlím s babičkou a dědou, který má 70 let, to mám kvůli donucené maturitě, no ne z covid. Copak to nikdo nevidí? Takže závěrem je potřeba říct, že střední školy nejsou jenom gymnázia. Většina jsou naopak odborné školy. A úlevy na maturitách, tak jak rozhodl pan ministr, nejvíc pocítí gymnazisté. Jejich letošní maturita může vypadat například takto. Didaktický test češtiny a angličtiny a dvě ústní zkoušky z dějepisu a základu společenských věd a to je vše. Studentům odborných škol chybí praxe, ale nemají kde a jak ji nahnat. Roky neměli. Gymnazisté tak budou mít jednodušší maturitu než kosmetička s maturitou. Některé školy vyhlásili termín praktické části už na 19. dubna. A všechno to nechají na studentech. Ne na všechny praktické zkoušky se dá připravit z domu. Velké problémy jsou s distanční výukou. Spousta z vás mi píše, že jste neměli distanční výuku nebo jen v omezeném množství. Učili jste se nematuritní předměty, které studenti zdržovali od přípravy na maturitu. Jsou různé druhy studentů. Ministr Plaga ulevil studentům ze zdravotnických škol, kteří pomáhají při boji proti covidu, ale co studenti, kteří pomáhali a nejsou ze zdravotních škol? Co lidi, kteří dělají dvouletou nástavbu a byli ve škole jen půl roku? Co maturanti, kteří si dělají maturitu dálkově? Co studenti, kteří nemají nejmodernější technologie a internet? Studenti se bojí ozvat, protože se bojí, že by se jim to u maturity mstilo, ale to snad si myslím, že nenastane. Některé školy zanedbaly distanční výuku a všechno nechali na studentech. Tento školní rok byli studenti ve škole 26 dní a ředitelé by měli určitě studentům více naslouchat v tomto výjimočném roce a já doufám, že se tak stane. Problém je, že tady není moc velká komunikace se studenty a samozřejmě já chápu, že mě všichni kritizují. Viděl jsem vyjádření asociace škol, vysoké školy, rektory mě kritizují, ale myslím si, že bychom měli se nad tím ještě zamyslet, protože v této chvíli stále nevíme, jak to návratem studentů do škol nastane a kdy. A úřední maturita pro mě není mrtvá a já myslím, že bychom měli všichni zapomenout na to, že to navrhnul Babiš, ale že to bylo i v jiných státech a že je ta maturita je dobrovolná, že kdo chce zmaturovat, může, ale ty další studenti, kteří by si to tak vybrali,
by měli mít možnost dostat úřední maturitu. Takže uvidíme, jak se to vyvine. Vážení studenti, děkuji za pozornost. Chápu, že ten hlavní problém je, že to navrhl Babiš, ale možná přece jenom, když budete oslovovat i poslance a senátory a další politiky, se u nich projeví nějaká lidskost a svoji pozici a stanovisko přehodnotí. Držme si palce.